Čau, tohle jsem já v animované podobě a vítám vás u první animace na tomto kanále. Pokud mě chcete podpořit, dejte like a odběr. Dne 23. září 2023 jsme se vydali do Řevnic na Karlštejnský expres vinobraní. Některé fotky se mi velmi povedly, jako třeba toto eso. Na rychlíku číslo 764 Berouka ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Klatovy. Nějakou dobu toho moc nejelo, ale po chvíli se vyřítil expres číslo 91324 Vinobrání, neboli Karlštejnský expres. Po nějaké době konečně projel nákladní vlak, který jel nejspíše s cementem někam na Muravu. Po asi 20 minutách jsem na svůj fotoaparát šel zkusit panning. Čekal jsem na to, jestli něco pojede, a taky, že jelo. Můj kamarád Max na celé pole na mě začal řvát. Jede Karko SO! Vyfoť ho! Neváhal jsem, nastavil jsem si foťák a okamžitě fotil několik fotek. Zde vám dám výsledek. Za mě je to hezká fotka, která se mi povedla. Samozřejmě jsem se nezmínil o všech vlacích, jako jsou si ty elefanti, západní expresy, rychlíky a vše, ale to si můžeme nechat na někdy jindy. Zde vám hodím jenom nějaké fotky, které se mi povedly. Po asi 3 hodinách v Řevnicích se vracíme do Berouna osobním vlakem. Úspěšně jsme dorazili do Berouna bez jediného zpoždění. Z Berouna do Rokycan se vracíme osobním vlakem, který má odjezd z Berouna v 18 hodin 14 minut a do Rokycan přijíždí v 19 hodin 2 minuty. Po 20 minutách mi volá kamarád. No, čau, co se děje? Hele, přes Rokycany ti jede Cervektron, bude tam asi za 50 minut, jede z Prahy Běchovic do Chebu. Teď jsem otočil v Karlštejně, tak se připrav a zůstaň na nádraží. Dobře, dík za info. Tak po příjezdu do Rokycan jsem s Maxem počkal nějakých 20 minut na nádraží. Hele, už jede. Jo, tak na závěr se tohle povedlo. A lidi, pokud se vám tahle ta moje první animace líbila, zanechte like a odběr. Děkuji za sledovanost.